zkomplikovali jsme si to tady. Kdybych měl to utkání zhrnout, tak bych ho nejradši zhrnul jedním slovem. Postoupili jsme, nebo dvěma, ale samozřejmě jsme si to představovali jinak. A výkon samozřejmě a výsledek toho zápasu, ale myslím si, že vina jde hodně i za mnou dneska. Zdíče možná za toho stavu 2-0, byl asi hodně odvážný a možná zbrklej se střídáním, ale ve finále, když to zhrnu, tak jsme to zvládli, postoupili jsme a pro ty mladé kluky, kteří tam šli a kteří si to dneska zažili, tak je to obrovská škola a zkušenost a určitě jim to pomůže dál, takže nebo celému týmu, že s tímhle jsme si zase prošli a zvládli jsme to. A proto prostě na konci můžu říct zase jenom jediné, to je jediné slovo a to je postup. Samozřejmě, že ten tlak tam byl, my jsme ty situace řešili blbě, naivně, do toho ty dvě střídání, kdy jsem tam vypustil dva mladé kluky, že o to jsem víc rád, že jsme to zvládli, že i oni se potom podíleli a s tím dobrým výkonem a gólem a penaltou se podíleli na tom otočení a že to prostě zvládli a myslím si, že tomu Peťovi a Roňovi konkrétně a Smekalovi to hodně dá a ne, doufám, že nejenom jim, ale pro nás prostě všechny je to obrovská, hlavně pro mě obrovská zkušenost a škola a do dalšího kola nebo do dalších zápasů. Jo, tak samozřejmě, když je u dvou gólů a z prostoru, kde jsme ho chtěli vytahovat nebo aby podporoval tu ofenzivu, tak samozřejmě, že to je signál, že vnímá, že poslouchá, že chce, nebo že chce jít do té ofenzivy taky. Samozřejmě má dneska v nohách 120 minut, hrajeme za 3 dny, takže uvidíme do té soboty. Ale já dám Jano, že pravoplatný člen týmu, součástí toho týmu, zkušený hráč, který prostě tu šanci dostane nebo je součástí týmu a určitě na tom hřišti bude někdo.